Se zvědavými otázkami jsme zavítali do Prušánek, kde jsme se se starostou Lubomírem Zahradníkem bavili o roce 2021 a následujícím roce 2022. Pane starosto, jak hodnotíte rok 2021? Rok 2021 byl složitý a asi celým tím naším rozhovorem se potáhne jak červená niť dvě témata potáhnou. A sice COVID samozřejmě a tornádo. Takže s těmito dvěmi záležitostmi jsme se hodně potýkali v tom minulém roce a samozřejmě potýkáme dodnes, no ale určitě potom v dalších otázkách se k tomu vrátíme podrobněji. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2021? Já si myslím, že úřad náš funguje velice dobře. Nejenom v roce 2021, ale i ve všech letech předchozích a i v roce letošním fungujeme dobře. Já bych rozdělil to fungování na taková dvě témata nebo dvě oblasti a to je taková ta klasická administrativní, taková ta rutinní činnost úřadu, jako je matrika, účtárna, knihovna, poplatky, kultura, čili taková ta standardní, běžná, denní administrativní činnost. No a druhá potom je ta výkonná, to znamená údržba obce, odsekání trávy, odhrnování sněhu, prostě takové zase ty činnosti té pracovní čety, jak tomu říkáme. No a myslím si, že ve všech oblastech, i přesto, že ten rok byl personálně složitý v tom, že nám mnohdy spousta lidí chybělo ze známých důvodů, tak si myslím, že jsme to zvládli a zvládáme velice dobře. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2021? Když jste na místě starosty, nebo ve funkci starosty, tak těch rozhodnutí je řada. Každý den v podstatě. Od malých po větší. Nicméně je třeba si uvědomit, a to třeba málo lidí vědí, nebo si uvědomují, že starosta není nějaký prostě šéf podniku, který má v podstatě absolutní moc a rozhoduje si, jak chce, nebo respektive tak, jak si myslí, že to je pro ten podnik nejlepší. Ale starosta je vždycky člen zastupitelstva, vždycky jeden z zastupitelů, který tedy byl zvolen do čela zastupitelstva jako starosta. Nicméně veškerá jeho rozhodnutí podléhají kontrole a schválení rady, potažmo zastupitelstva. Takže z toho vyplývá, že starosta jako takový v podstatě žádná rozhodnutí sám ani dělat nemůže. Což samozřejmě se týká investic a takových těch záležitostí obecních. A tam prostě to tak je. Na druhé straně má starosta obrovskou zodpovědnost. Takže rozhodovací pravomoc téměř žádná, zodpovědnost maximální. A protože jste všude podepsaný, takže tam je to jasné. Abych se vrátil zpátky k té vaší otázce, jaké bylo to rozhodnutí nejtěžší, tak já snad ani takové si nepamatuju. Těch rozhodnutí je řada. A prostě musí se člověk nějak rozhodnout, musí něco udělat a jestli to bylo těžké, to si fakt nevzpomínám, ale když bych to měl tak nějak zhrnout, tak každé rozhodnutí lze považovat za těžké i jednoduché. Takže záleží na tom, z jakého pohledu se to bere. COVID už je s námi další dobu. Jak vnímáte ten COVID v průběhu let v Prušánkách? Jsou záležitosti lokální a jsou záležitosti zvenčí, které my neovlivníme. Víme, já tady nechci nějakým způsobem hodnotit ani příliš rozpitvávat, co se dělo z hlediska vládních opatření, zákonných opatření, co se dělo z hlediska epidemických opatření. To mě nepřísluší hodnotit. My jsme se snažili po celou dobu jako úřad fungovat tak, abychom naplnili ta opatření, která byla platná,
abychom je dodržovali a abychom motivovali občany k tomu, aby byla ta opatření dodržována. Více či méně se nám to dařilo, samozřejmě díky velmi rozjitřené náladě ve společnosti, nejenom v Prušánkách, ale obecně, tak i díky těm vypjatým situacím, které ty rodiny a občané zažívali, tak mohlo docházet nějakým drobným excesům nebo drobným nějakým odchylkám, ale když to zase mám zhrnout, tak si myslím, že jsme to zvládli velice dobře, že drtivá většina lidí pochopila, o co jde, a i když tam se vyskytly občas nějaké problémy, myslím tím kritiky těch našich rozhodnutí ohledně, já nevím, pořádání kulturních akcí, hodů a tak dále, kdy jsme prostě museli držet nějaká stanoviska, která jsou v souladu s těmi opatřeními, a některým se to nelíbilo a říkali, Ježišmarja, teď se nic neděje, proboha, teď to tam, o co jde, nikdo nepřijde, aby nás kontroloval. Ale to jsou takové ty názory lidí, řekl bych, trošku naivní, protože oni nejsou v té roli toho, kdo zodpovídá, a nejsou v té roli toho, kdo pak by byl případně hnán k zodpovědnosti za případné nějaké záležitosti, které se v té souvislosti mohly stát. Který rok byl nejhorší, co se týká toho covidu? Z mého pohledu asi ten rok 21, nebo respektive ten první půl rok 21 a konec, nebo ten, respektive ten přelom 20-21, tam to asi bylo takové nejhorší. Zaprvé tehda vlastně se to všichni učili, ještě nevěděli jsme, nebyly vakcíny, nebylo to světýlko nějaký na konci tunelu, když dneska, no ale už dneska už ho vidím. Já jsem optimista, já ho vidím pořád, ale furt je vždycky hodně daleko. Přejdeme k něčemu veselějšímu. Hmm. Co se podařilo uskutečnit v Prušánkách? Podařilo se to hodně a to mám strašnou radost, protože přeze všechno, přes ty potíže, které byly, tak se nám dařilo významně, si myslím. A konkrétně, když mám zmínit, co se podařilo v roce 21, tak se nám podařilo splnit sen generací kuželkářů a sportovců místních, nejenom kuželkářů, a spousty občanů. Podařilo se nám konečně vybudovat pomocí dotací krásnou kuželnu s mezinárodními parametry, která slouží denně v podstatě pro sportovní vyžití občanů Prušánek, protože o Prušánkách je známo, že kuželky jsou tady fenoménem a že opravdu stovky občanů Prušánek jsou zapojeni do tohoto sportu, protože máme tady tu, jak tomu říkáme, amatérskou ligu. Samozřejmě je třeba zmínit, že jsme začali asi největší akci historicky v Prušánkách, co se týká investic, a to je výstavba nové čistírny odpadních vod, kde rozpočet činí asi 65 milionů korun. Je tam samozřejmě dotace z Ministerstva životního prostředí ve výši asi 37 milionů korun, ale zbytek tedy musíme hradit jako obec, kdy si musíme pomáhat úvěrem. Čistírna odpadních vod není vidět, málo se o ní ví, je mimo obec, ale je to v podstatě jedna z nejdůležitějších technologií, která v obci jsou, a zařízení, která v obci jsou, a jak říkám, občané o tom ani neví, protože tam vlastně u nich končí všechno odpadem, ale čistit odpadních vod jak z hlediska fungování obce, tak z hlediska ochrany životního prostředí je prostě nesmírně významná věc. To se nám podařilo rozjet tu akci, teď jsme někde v polovině zhruba, čili polovina čistírny nové už funguje, už správně, už najíždí. No a dokončení je plánováno někdy do konce tohoto roku.
Takže to je taková velká akce, jak teda finančním rozsahem, tak, tak přesahem těch, těch činností vlastně z roku 2021 do roku 2022. Pak tady máme samozřejmě spoustu drobnějších záležitostí, kdy se nám třeba, na to jsem taky velmi, velmi hrdý a pyšný, že se nám to tady povedlo, rozjel se nám klub dětí a mládeže, který fungoval v rámci možností i během těch, těch covidových období. Ta naše kolegyně, která to má na starosti, je nesmírně šikovná. Prostě ta práce s těmi malými dětmi krásně funguje, krásně se nám to tady zavedlo a společně s pokračující činností naší hudební, taneční a výtvarné školy, tak máme tady pro ty děti takovou, takovou pěknou, pěknou základnu. Člověk velice rád poslouchá úspěchy, ale taky jsou někdy neúspěchy. Co se nepovedlo v Krušánkách? Co se nepovedlo? Já ani nevím. Protože ono se daří docela, docela tak nějak naplňovat ty naše vize, ty naše plány. Ale co se nepovedlo, tak přece jenom bych zmínil jednu věc a sice chtěli jsme být podstatně dál v realizaci bytovek, výstavby bytovek, kdy plánujeme výstavbu bytovek s celkovou kapacitou asi 48 bytů. Z toho důvodu, že v Prušánkách už nejsou stavební místa, tak, tak jsme se před časem rozhodli, že abychom naplnili tu zvyšující se poptávku po bydlení, tak prostě zvolíme cestu raději bytových domů, než ty pozemky prodat za účelem třeba výstavby čtyř domů. Chtěl jsem být mnohem dál v této oblasti, ale to se tady fakt nepovedlo. Nicméně, když už o tom mluvím, tak letos chceme vybudovat inženýrské sítě a komunikace a potom v příštím roce, případně přes příštím, že by se tedy začalo s výstavbou těch bytových domů. Tak to je fajn. S tím souvisí taková moje další otázka, jak se daří naplňovat volební program? Volební program se daří naplňovat velice dobře. Když jsme si rozdělili ten program takových bloků, byl to rozvoj obce, bezpečnost, ekologie, vzdělávání, kultura, podpora rodinám a informace občanům, nebo informovanost občanů. A já jsem si to vlastně na základě toho, že jsem věděl, že tato otázka přijde, tak jsem si tento program vytáhl a podíval jsem se, co tedy, kde jsme zhruba, protože máme rok voleb a blížíme se ke konci tohoto období volebního a zjišťuji, že kromě několika opravdu drobností se nám podařilo v podstatě už téměř všechno splnit, jak říkám, kromě několika málo bodů, ale jsme v plnění tady toho našeho programu, řekl bych, z 90% úspěšní. Jak jste spokojený s fungováním zastupitelstva v Krušánkách? Jsem velmi spokojen. To už je to asi čtvrtá otázka, kdy odpovídám, že jsem velmi spokojen. Zní to možná podezřele, ale je to tak. My jsme vlastně už v tom už tedy druhé období fungujeme v takovém režimu, kdy se snažíme o maximální informovanost. A vždycky to období jsme začali tím, že jsme se sešli jako zastupitelé a pomocí formou takového takzvaného brainstormingu, jak se tomu dneska moderně říká, tak jsme si udělali priority, co v tom období chceme dokázat. A dělali jsme to tak, že jsme prostě sbírali myšlenky, lepili papírky, pak jsme to takzvaně zgrupovali, nebo se skupinkovali a vyšly nám oblasti, kterým se chceme věnovat, nebo investice, kterým se chceme věnovat a podle počtu těch prioritních bodů, které ty zastupitelé tomu přidělili, tak jsme sestavili prostě žebříček a takhle to chceme a tak to budeme dělat. To je prostě pro nás vždycky na tom, nebo bylo to vždycky pro nás takový základ pro to volební období a podle toho se prostě jelo. A protože to všichni vědí, všichni to vědí dopředu, všichni jsou informovaní, co se děje, tak pak i to fungování toho zastupitelstva je v takovém
řekněme, normálním režimu, že se tam nevyskytují, jak to bohužel slyším někde z jiných obcí, a je mi to velmi líto vždycky, když to slyším, že takové ty podrazy, řekněme, z různých stran, zbytečné, úplně zbytečné, protože co to pomůže, že jo? To ničemu nepomůže, vím, že potom v takové obci se všechno zabrzdí, nic se tam nebuduje, protože se všichni bojí, co kdo na koho vytáhne. A toto naštěstí u nás není a neříkám tím, že tam nemáme nějaké konstruktivní, já mám názor takový, ty máš názor takový, pojďme se o tom pobavit a navrhneme kompromis, který si potom odsouhlasíme. A nebo neodsouhlasíme. Takže je to velmi, velmi, myslím si, mám aspoň takový dojem, že to je velmi otevřená debata, velmi, velmi otevřená skupina lidí, která funguje, a myslím si, že v těch Prošánkách je to i vidět. Na jakou veselou nebo významnou událost vzpomínáte z roku 2021? Velmi jednoznačné, a to je tornádo. Tornádo byl, až mi teďka zamrazilo, to byla obrovská zkušenost, obrovská záležitost, i když se Prošánek přímo v té apokalyptické stránce nedotkla, po stránce toho ničení nebo po stránce nějakých velkých materiálních škod. Nás to tak jako trošku jenom tak štrejchlo, řekněme, kdy byly tady rozbité střechy kroupami a nějaké popadané stromy, ale v podstatě, ne, že by to nebyly vážné věci, ale v podstatě s ohledem na to, co se událo o pár kilometrů vedle, tak je to nic. Neznamená to, že když nás to, jak jsem říkal, jenom tak štrejchlo, že by nás to nezasáhlo. Zasáhlo nás to po stránce lidské, kdy jsme skutečně soucítili nesmírně s těmi našimi kolegy, nejenom starosty, ale samozřejmě se všemi těmi postiženými. A navíc ještě se to vlastně dotklo obcí, které jsou naše obce sdružené v regionu Podluží a v regionu Hodonínsko, takže se velmi dobře známe, velmi dobře spolupracujeme, a o to větší ta sounáležitost naše vůči ním byla. Já opravdu musím říct, a jsem na to pyšný, že Prošánky jako takové, jak úřad, tak hasiči, kterým patří obrovský dík, tak občané, obrovská solidarita, vzedmula se obrovská vlna pomoci, a my jsme vlastně od prvních, řekněme, minut dokonce, protože hasiči tam naši tam byli jedni z prvních, tak od prvních minut jsme se ocitli v tom soukolí té pomoci a myslím si, že jsme to zvládli velmi dobře. Pomoc školám, kdy jsme vlastně byli iniciátorem toho takzvaného příměstského tábora, kdy u nás vlastně více jak měsíc fungovala taková krásná věc, kdy nám sem školní autobusy vozili děti z těch postižených obcí. My jsme se tady celý den starali u školy, i v rámci školy, v rámci školky, to se týkalo předškoláků. A pak zase v 7 hodin je školní autobus odvezl zpátky k uštvaným a upracovaným rodičům, kteří měli samozřejmě o starost méně, že věděli, že o ty děti se někdo postará. To byla věc, která si myslím, že obrovsky pomohla. A pak samozřejmě takové ty běžné věci, které nevím, jestli stojí za to zmiňovat, ale asi ano, jako materiální pomoc lidská, to znamená, že naši pracovníci tam se zúčastnili několik týdnů na pomoci, naše technika tam byla, pomáhala. A jak jsem říkal, je třeba vyzdvihnout taky tu obrovskou vlnu solidarity občanů jako takový, kteří sem přicházeli, ptali se, jestli dobrovolníci, jestli je potřeba pomoct, nosili, přišli, jestli můžou vařit, jestli můžou nějaké svačiny dodávat. Prostě ta
vlna té sounáležitosti byla obrovská a jsem na to velmi hrdý. Po minulý tornádo vlastně a ten covid, jaká vzpomínka pro vás bude, když se řekne rok 2021? Zdražení energií. Takže to je takový zásek do fungování v podstatě všech a všeho. A má takové souvislosti, které si dneska ještě možná ani neumíme uvědomit, ale už vidíme zdražování zboží, potravin a tak dále. Čili to je věc, kterou dneska ještě, říkám, jsme v průběhu toho procesu a ještě si úplně neuvědomujeme, jaké dosahy to může mít a myslím si, že tímto se rok 2021, kromě covidu, zapíše do historie jako rok krizový právě v oblasti energií. Já bych přece jenom chtěl zakončit ten rok nějak veselé, takže máte nějakou vzpomínku na ten rok 2021, která by byla veselá, která by byla pozitivní? Veselá příhoda z natáčení. Dá se tak. Mám takovou krásnou vzpomínku na ten rok. Mám jich mnoho, protože přeze všechno, co bylo špatně, nebo co nám život přináší jako překážky, tak samozřejmě život je plný veselých věcí a veselých záležitostí. Ale mám-li něco zdůraznit, co mě tak nějak v hlavě uvízlo jako velmi významný pozitivní počin týkající se naší obce v loňském roce, tak to byla Formule 1 Unechor, což opravdu zní až mimozemsky. A byl jsem tam, byl jsem u toho, existuje z toho nádherný dva klipy. A skutečně uprostřed Nechor jezdila Formule 1 a byla tam Markéta Davidová s Malorážkou v kroji a bylo to prostě úžasné a bylo to, až si člověk zpětně říká, tehdy jsme byli u toho, tak prostě byla sranda, ale zpětně, když se nad tím zamýšlíme a do dneška, když se potkáme s kamarády, bavíme se, tak skoro není dne, abychom to nespomenuli a jak říkám, zní to až mimozemský, že něco takového se v Prušánkách povedlo, takže to byla velmi, velmi zajímavá, velmi hezká událost roku 2021. Jaké jsou vaše priority na rok 2022? V roce 2021 jsme začali s budováním čistírny odpadních vod. A jak jsem už taky říkal, velmi složitá, velmi komplexní akce. Takže ta prostě musí být dokončena v letošním roce. Musí fungovat podle harmonogramu. Musí to fungovat tak, jak je naplánováno, protože prostě na tom závisí, jak to fungování v sítí v Prušánkách, tak samozřejmě ten ekologický aspekt. Takže tam to je jasné, je to věc, jak jsem říkal, která není vidět, lidi o ní moc neví, ale musíme si uvědomit, že je to fakt vysoká priorita. Druhá priorita pro tento rok je rekonstrukce školky. Respektive rozšíření kapacity školky, protože narážíme na hranu našich možností, co se týká postarání se o děti předškolního věku. A my jsme vlastně loni zahájili akci takovou, které tady pracovně říkáme kulový blesk. My, abychom mohli rozšířit školku, tak jsme museli ve školce zrušit školní byt, který jsme museli někde jinde postavit. Takže jsme postavili dva školní byty, které jsou teď před dokončením, už asi za měsíc už jsou na stěhování. A tím do uvolněného prostoru můžeme okamžitě začít s rekonstrukcí školky, která v podstatě už začíná v těchto dnech, nebo respektive se připravuje a jakmile dojde k tomu přestěhování, tak pak můžeme už začít s rekonstrukcí školky. Další věc, kterou chystáme,
tak už jsem to tady taky zmiňoval, to jsou ty bytovky. Takže chceme dosáhnout toho, abychom měli celý projekt hotový ve fázi stavebního povolení, což už máme v podstatě dneska na ty inženýrské sítě, na ty cesty, ale do konce roku chceme mít projekt se stavebním povolením na výstavbu bytovek tak, abychom mohli zažádat o dotaci a abychom je mohli zrealizovat. Hřiště u koupaliště, kde máme stejný cíl. Chceme do konce roku mít projekt se stavebním povolením a je to krásné multifunkční hřiště. Máme na něj studii hotovou. Inspirovali jsme se ve Velkých Bílovicích, kde součástí toho hřiště je taková ten parkour moderní dneska, dráha pro ježdění na těch skejtech a na těch vozítkách, koloběžkách a plus dětské hřiště, takové to klasické dětské hřiště pro rodiče s dětmi menšími, pro lézačky, pyramidy a tady takové ty věci. S tím, že všechno je to vlastně v areálu, který jsme taky loni vybudovali, zapomněl jsem to říct, je tam vybudované takové bistro s krásnou zahrádkou, s posezením a vlastně to hřiště dětské je na dohled od bistra, takže je možno si tam sednout, dát si kafíčko, pobavit se s kamarády, s kamarádkami a přitom mít děti na dohled. A pro ty větší děti potom v tom zbytku areálu je to vyžití v rámci toho parkouru a v rámci té dráhy. Takže je to velmi hezký projekt, který tady v Prušánkách chybí a který taky mimo jiné jsme měli v programu volebním. A chtěli bychom to dotáhnout letos do stádia, jak jsem říkal, takzvaně v mašličkách, to znamená projekt hotový na stavební povolení s výstavbou příštím roce. S tím souvisí jedna věc, která je úplně nová. To mě včera inspiroval jeden kamarád, zastupitel právě. Je to zase, inspirace je, myslím, že v Kosticích a je to kluziště. Takže už samozřejmě letos už ne, ale na příští rok na zimu bych rád nachystal nějaký asi pronájem té ledové plochy. A je to věc, která je velmi, velmi atraktivní, velmi žádaná, jezdí tam spousta lidí. To je naprosto čerstvá věc a to bych tedy chtěl nějakým způsobem taky nachystat na ten příští rok. Dále máme další takový ambiciózní projekt, který už taky je ve stádiu přípravy projektu pro stavební povolení a to je rekonstrukce tady jednoho domu, který vlastní obec, říká se mu taky jako pracovní název, má chasák, protože tam leta má naše chasa takové zázemí. Rozhodli jsme, že i díky poloze, kterou má, to znamená v centru obce, rozhodli jsme, že by se to mohlo stát zase takové multifunkční centrum, kde by byla přesunuta hudební škola, protože momentálně využíváme prostory školy jako takové a ono opravdu někdy prostě už jsme zase na hraně, takže bychom měli samostatné místo pro hudební školu. Bylo by tam několik kluboven pro já nevím, zájmové organizace, jako jsou klub seniorů, skauti, nevím, prostě pro takové to. A část toho areálu by byla taková klubovna právě pro tu chasu a tady pro ten folklor, kde by mohlo být i takové mikromuzeum, že bychom tam dali nějaké ty věci zaměřené právě na místní speciality v krojích a v tom folklorním duchu. Toto už máme taky zpracovanou studii, máme objednaný projekt, který zase bych rád, aby do konce tohoto roku byl připravený v mašličkách. Máme tady nové obrovské plochy vysazených stromů, máme nový biokoridor vysazený, máme letos vlastně budeme vysazovat
dalších, tam bude asi 300 stromů nových, plochy oseté travinami, jo, čili kolem poldrů, tam vzadu jako velké plochy zeleně, což jsem, o čem jsem nemluvil a co považuji z mého pohledu za strašně důležité. Letos dokončený rybníček u školy, takzvaná kalůža, kde se to v celé vlastně zrekonstruovalo. Je tam udělané posezení kolem, je tam vysazených spousta stromů, keřů. Takže krásné místo, je tam broukoviště, to pro vycházky s dětmi, je to u školy, takže děti tam mají možnost vidět přírodu, ten život, ty vodní ptáky, hmyzí různé, obojživelníky. Prostě je to hezká taková škola v přírodě v uvozovkách, kterou mají přímo v centru obce. Takže ta ekologie, nebo to zaměření na ekologii si myslím, že je taky důležité zdůraznit. Bude nějaká změna v digitalizaci obce? Bude. Chystáme. Co se týká digitalizace, chystáme a už máme objednaný elektronický panel, elektronickou úřední desku. Bude umístěna tady u vchodu do úřadu a bude to interaktivní, bude to zároveň jako informační panel, takže toto bude už v podstatě během několika týdnů už to bude instalováno. Všechny takové ty standardní věci, které se týkají komunikace obce s okolím, tak si myslím, že máme na dobré úrovni a v podstatě veškeré novinky, co přicházejí, tak aplikujeme, takže po této stránce si myslím, že to funguje. Poplatky v roce 2022 v Prošánkách. Poplatky se mírně zvedají, jako všude, a zvedat se budou. Je to dáno i tím, co jsem už říkal, je to dáno tou energetickou krizí, protože když se zvednou energie, tak to zasáhne všechno. Veškeré oblasti, co nás napadnou. A když se zvednou náklady všech služeb, tak se musí zvednout i poplatky. Ale není to moc. Snažíme se vždycky, abychom byli na takové té úrovni, kdy skutečně pokryjeme ty náklady, takže není to nic, že bychom chtěli občany ždímat a že bychom vybírali víc, než třeba. Určitě ne, ale prostě poplatky se zvyšují a zvyšovat budou. Kultura v Prošánkách. Budou se konat plesy? Bude v Prošánky zase kulturně znovu žít? Určitě ano a strašně se na to těším, protože sám jsem jedním z muzikantů, kteří se na kultuře v Prošánkách podílejí. A i z této zkušenosti můžu říct, že nám to strašně chybí. A chybí to, i lidem to chybí a prostě už jsme všichni taky natěšení, aby už konečně se dalo. Na letošní plesovou sezonu už jsme se tak nějak těšili, že by už se snad mohlo. Bohužel stále situace tomu nenasvědčuje. Všichni ti organizátoři, co jsem s nimi mluvil, tak jsme tak nějak rozhodnutí nebo připravení, lépe řečeno, ty plesy uskutečnit třeba v dubnu. Pokud už to nebude asi ples, už to bude nějaká zábava spíš, ale jsme chceme to udělat. Otázka potom je praxe, protože těch akcí pak bude strašně moc a nějakým způsobem, a ty víkendy jsou furt stejně, tak těch nepřibylo. Takže bude potom otázka se do toho vejít a samozřejmě potom bude otázka také toho, jak budou reagovat potenciální návštěvníci, protože může nastat přesycení toho trhu. A nikdo vám tři víkendy po sobě na ples nebo na zábavu asi nepůjde. Takže to je takové otevřené. Uvidíme. Chceme? Uvidíme. Co se týká standardních akcí, které pořádá obec, tak tam chceme už udělat vše, co máme v plánu. To znamená, začíná to, myslím, májovým zpíváním. A pak, co máme v plánu jako velkou kulturní akci, tak je zopakování takzvaného hezkého dne, který jsme měli naposledy před 3 lety,
Bylo to tehdy v červnu v rámci v podstatě Dne dětí. Letos to bude 11. června, bude to v tom areálu za kostelem, bude to taková celodenní akce, kde zase vystoupí všechny lokální nebo místní sbory od dětí, počínaje od nechoránku, vystoupení dětí z hudební školy, vystoupení skupin z hudební školy, které už máme, vystoupení místních skupin, místních kapel, co tady máme, cymbálky, až po vyvrcholení programu, který zatím nebudu zveřejňovat. Bude to překvapení, ale bude to pecka. Takže máme se na co těšit. 11. června to propukne. No a pak samozřejmě to bude svatojanská noc, budou hody, bude hasičské závody o pohár starosty obce, bude rozloučení s prázdninami. Takže doufám, že letos všechny ty kulturní akce, které tady vždycky standardně byly a myslím si, že velmi, velmi úspěšně a že se na ně lidé i těší, takže že proběhnou a konečně si vydechneme a budeme moci zase žít normálně. To doufáme taky a budeme se těšit, že se konečně potkáme takto na těchto akcích. Budou i nějaké novinky v kultuře v Prušánkách? Ano. Chystáme knihu. Chystáme knihu o Prušánkách, protože poslední publikace vyšla v roce 1998. A od té doby se spoustu událo, spoustu se stalo, a tak chceme toto období zase nějakým způsobem zachytit v té tištěné podobě. Bude to kniha zaměřená hodně na obrázky, na fotografie a my jsme už spustili přípravnou kampaň, kdy jsme ji oslovili veřejnost, zdali mají doma na půdě nějaké poklady ve formě obrázků, fotografií starých či textů nějakých starých. A nemusí být staré, můžou být právě i z té řekněme, moderní doby, tak aby je přinesli, chceme nazbírat prostě maximální množství materiálu. Každý ten spolek tam bude mít svoji kapitolu, kde bude mít možnost se představit, nějakým způsobem o sobě něco povědět a samozřejmě přiložit k tomu tu dokumentaci. Vracím se k tomu, proč kniha. Dneska všechno moderní, elektronizovat, všechno je moderní, se podívat na Google, ale to šustění a ta vůně toho papíru to nic nenahradí. Takže chceme pořád, aby něco takového tady bylo. Tento rok je volebním. Mm-hmm. Jak se připravujete na komunální volby? Já osobně už několik měsíců říkám, že já už do dalších voleb nepůjdu s ambicí být starostou. Samozřejmě nikdy neříkej nikdy, kdo ví, co se může stát, ale momentální stav mysli u mě je takový, že starostou dál být nechci. Nicméně voleb se zúčastnit chci jako kandidát a budu-li zvolen, rád se zúčastním práce pro obec, ať už jako zastupitel nebo jako radní, podle toho, jak voliči rozdají karty. Takže určitě se chci voleb zúčastnit, nicméně nikoliv jako lídr kandidátky. Co se týká nějaké přípravy, já jsem to zmiňoval v rámci té otázky, jak funguje zastupitelstvo. Je to asi naivní představa, ale moje představa je taková a mám s ní zkušenost po dobu těch 8 let, co tady funguju, že když to zastupitelstvo táhne za jeden provaz napříč všemi politickými či nepolitickými subjekty, pak ta dědina funguje, pak funguje úřad, funguje všechno a ta obec se posunuje. Když to tak není, tak je špatně.
Takže v této souvislosti já vím, že samozřejmě bude těch subjektů volebních víc. Bývají tady u nás 4 až 6 většinou. A já chci tímto všechny poprosit, aby se nepoužívali nějaké podpásové a řekněme nefér praktiky, aby v rámci toho volebního boje jsme fungovali čestně, ať ty volby dopadnou jakkoliv, tak když budou zvoleni lidi, kteří mají zájem o práci pro obec a mají zájem o to, aby se nám teď dobře žilo a aby se ta obec rozvíjela, tak pak to bude fungovat a bude úplně jedno, kdo tam bude. Hlavně je důležitý mít zájem a táhnout zájem pro vás. Co je pro vás největší výzvou do roku 2022? Vše, co jsem říkal. Tam je toho, je tam toho hodně. Je opravdu ty plány jsou myslím si, že je to takové trošku nadnesené slovo, ale jsou velkolepé. To jsou, opravdu. Takže to všechno je výzva a já budu hrozně rád, když se to povede. Jedna věc je mít sny a druhá věc je realizovat. A já si myslím, že zatím, co jsme tady předvedli, tak ty sny a vize se realizovat daří. Takže já nemám nejmenší pochyby, že by se to nepovedlo. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do tohoto roku? Přežít. Ale tak nesouvisí s předsevzetím. Já si žádná předsevzetí nedávám. Zaprvé mám podvědomý strach, že bych nedodržel a že bych se pak neměl rád. A za druhé si říkám, že v podstatě předsevzetí, já jsem to nazval, už v tom, co jsem říkal, jsem to nazval spíš jako nějakou vizí nebo snem, a než předsevzetí. A každý člověk, každý si myslím, že je rád, když se mu něco splní. A já pokud bych to měl za předsevzetím, tak bych si chtěl předsevzít, aby se mi splnilo všechno, po čem toužím a sním. To je krásné. Děkuji za rozhovor. Velmi rádo se stalo.